My jsme teďka přišli uvést chlapíka, který začínal v Ostravě v big beatových kapelách. Ale potom v 80. letech udělal cosi, za což já ho strašně obdivuju. On totiž sebral odvahu, nebo možná drzost, možná obojí, odvahu i drzost. A z toho našeho vysmívaného dialektu udělal fenomén jak cip, jo? Po celé republice každý, i všichni Pražáci, chtěli mluvit jak Ostraváci. Pavel Dobeš. Já jsem rád Blažka jak svojího synka. Z jedného hrnka jsme kafe pili. Vymetli jsme kina, takoví jsme byli. A žádnou srandu jsme neskazili. Suva praka kašel, kdyby z faradka išel, tak vždycky trpí pajšel, to každý hávěž ví. Už vylezli jsme z dňury, shodili mundury a kvůli fyskultury jsme tu ruko díkli. Arnul jsem se příkladem, bo jsem mě tušil, že se bude losovat, aby přehled byl. Kdo s kým zrobí dvojicu, aby v červencovým hejcu z Vítkovic na Ostravicu do cíla dorazil. A Steiger vypsal ceny, dvě kože z hyeny, aby mohl být odměněný ten nejzdatnější tým. Nevím, jak to přijde štěstí, stalo kaj si indě, nechalo mě pokrk v brindě, jestli úhodně tě s kým. Poživo já lupeňa, mladého kluka, vytáhnula moja ruka přímo z klobuka. Pozdravil tu mě mátě, mám tenisky od bátě, od teplaku měl gátě, latu na latě. Startu hned jak blíze, dostal se do krize, prý ponožka ho hryze a od hladu je mu dlo. Nic nebylo z té tury, bo nás předjížďali fury, šlapali po ním kury, no hrozné divadlo. Jela kolem sanitka a už se hrnul k ní, jestli pomoc potřebuješ, jenom si řekni. Nabral jsem vstup do ňader a kopnul ho do hader, že si přidej jízde zaber. To jsme poslední dne. Brzo rezignoval, už jsem ho neprovokoval, psychicky než ten kroval, k rychlosti větší stejně, noha míně nohu. A tak se modlím k Bohu, to jako bezpartijní mohu, ale nic to neřeší. Poslední eso jsem, ale v kapsi měl, sám jsem o ním do včelejška ani nevěděl. Byl jsem tak smířený s tím, že pozbuděme ceny, ty kožuchy z hyeny, že jsem si nespomněl. Dal jsem mu chleba a kus špeku a ze samého vsteku jsem žuchlal jenom veku. No co jsem měl robiť, taky peníze těžko hledat, co jde ráno bez oběda, ani plán se podle zněda musí se překročit. Na šachtě jsou také romské zákony, že jak mění špeku, tak nesu vykony. Kdyby jsem byl dajny, hned jak jsme vyšli z lajny, mohl jsem ten cizokrajny kožu dneska ponosit. To je jiná muzika, děkuju. Vám taky děkuju.